Tak dobrý večer. My bychom začali takovým malým výzkumem. A je to výzkum, který se konal teďka nedávno v České republice. A byl to výzkum, ve kterém se ptali vlastně studentů, jestli si mysleli, že si můžou změnit věci, které jsou okolo nich. A dopadlo to tak, že vlastně 80% dětí nebo studentů si myslí, že změnit okolí kolem sebe nemůže. 10% si může, myslí, že může, ale nechce. A 10% může a chtělo by. A my jsme vlastně s Aničkou, nám začaly vadit billboardy. A rozhodli jsme se, že proti tomu začneme něco dělat. A vadili nám vlastně proto, protože jsme nám přišlo, že vlastně ty byly zahlcený moc ty města informacema, ale my jsme potom neměli čas chvíli se zamyslet nad sebou a pořád do nás bušily nějaké informace, nějaké nápisy a tak jsme vlastně, jako taky u školy máme obrovskou Hradeckou ulici, na který je vlastně zase moc billboardů, už jenom prostě jedna zastávka metra od Butovic na Jinonice a je tam asi 32 billboardů a 55 reklamních ploch, nebo tak nějak. A taky teda potom jsou nebezpeční na silnicích, protože řidiči si že jo, potom všímají těch billboardů a ne tý silnice. A tak jsme se teda rozhodli, že vlastně začneme proti tomu tak trochu protestovat. No a vlastně náš první protest se konal na jaře roku 2012 na městě Jiřího z Poděbrad. A byly hodně takové dětské, byly tam různý hry, divadýlko a vytvářeli jsme tam, jako nazvali jsme to poslední pražský billboard a byly to, vlastně každý si nakreslil na prostěradla to, co chtěl a vlastně většinou to bylo proti billboardu a pak jsme to spojili dohromady a vlastně chtěli jsme to vyzvěsit na nějaký most. A vlastně tam jsme i upozorňovali na to, jako nastav do té Radlické ulici, jak už Dominika říkala, která je vlastně úplně obsypaná billboardy. No. To je takhle právě u nás u školy. No a teda vlastně asi o půl roku potom, co jsme měli tady ten malý protest, tak nad přechodem, který jsme v takovém projektu Bezpečná cesta do školy takový projekt Bezpečná cesta do školy označili jako vlastně skoro na za nejnebezpečnější cestu místo naší cesty do školy, tak tam postavili takový obrovský světelný billboard. Tak úplně nás to nepotěšilo. A když vlastně se tam ten billboard stavěl, nebo byl povolený, tak tam u toho byl dopravní psycholog, který nepovolil, aby ten billboard svítil bíle a aby nesvítil, když chodí děti do školy ráno. No a ten billboard teda ani jedno nesplňoval a vadilo to jak naší škole, tak vlastně vedle je i další jiná škola, který ten billboard vlastně přímo svítil do oken. Takže jsme se taky rozhodli, že vlastně proti tomuhle přímo, konkrétně přímo proti tomuhle billboardu začneme vlastně zase něco dělat. A první takový krok byl, že Anička napsala primátorovi na svém blogu, aby vlastně ho vypnuli nebo aby ho odstranili. A potom jsme taky napsali takový otevřený dopis. Napsali jsme ho úředníkům zodpovědným za dopravu v Praze a taky té firmě, která inzerovala na tom billboardu. A vlastně psali jsme tam teda o tom, aby ho zrušili. A podepsali jsme se tam jako děti, tak rodiče obou škol, ředitelé obou škol a vlastně neziskové organizace a ještě vlastně místní všichni, kteří tam bydleli a kterým ten billboard vlastně vadil. Tohle je naše druhá akce. Ještě vlastně, když jsme to poslali těm úředníkům, tak oni se tam mezi sebou tak hašteřili a říkali jako ne, já jsem to nepovolil, povolil to tamhle ten. Takže nám s tím vlastně vůbec nepomohli, akorát se prostě hádali. Takže výsledek byl teda, že jsme uspořádali další akci. Ta se konala
tady to jaro, který bylo teďka. A bylo tam právě přímo u toho billboardu a byli jsme si brali taky transparenty. A v ten den, kdy jsme vlastně pořádali ten happening, tak ten billboard byl vypnutý. A tak jsme si říkali, tak to asi naschvál, nebo vlastně my tady mluvíme o tom, jak je blbý, že ten billboard prostě svítí a on za to nesvítí. Tak potom tak na té akci jsme vlastně jako zpívali a hráli jsme různé hry a taky jsme přecházeli ten přechod k tomu billboardu a dávali jsme k němu kytičky jako za na památku těch, kteří narazili do billboardu a hudem a potom třeba i umřeli. A potom jsme se teda dozvěděli, proč ten billboard byl vypnutý a bylo to proto, protože ta firma, která tam inzerovala na tom billboardu, tak se o tom teda přečetla ten dopis a nechala ho vypnout potom. Takže jsme byli rádi a dodnes tam ten billboard je, ale nesvítí. No a vlastně já když jsem přišla za tátou tou první myšlenkou, že chceme udělat nějaký protest, tak on říkal, že to nemá smysl a že to nedokážeme a tak. A pak jsme ho teda přesvědčili a přesvědčili jsme vlastně všechny a dosáhli jsme toho, že ten vlastně přesto všechno, že ten billboard byl zahasnut. A byl to vlastně první zhasnutý billboard v České republice. A vlastně my jsme si přizvali lidi, kteří třeba to měli stejný názor a potřebovali někoho, kdo bude první. A vlastně teď jsme to byli jako my. A tím nechceme říct, že bychom byli nějaký aktivisty od miminka nebo tak. Ale vlastně jenom jsme dali na jeho svůj názor a tomu, že jako každý. No a ještě, že vlastně přijde, že i silnice bez billboardu jsou hezčí, jako se koukněte sami. My vám tady vlastně jako nechceme říkat, abyste protestovali proti billboardu. Jo, to je, můžete je prostě podporovat, můžete se vám líbit, ale to je věc názoru vlastně, ale my jsme vám vlastně to hlavní, co jsme vám chtěli říct, bylo, aby jste šli za tím, co opravdu chcete, nebo když vám něco vadí, tak abyste to dali najevo a zkusili to změnit, protože vám potom to prostředí bude líp. A vlastně je dobrý, když začnete, jak vlastně říkala Anička. Vlastně je třeba okolo vás spoustu jiných lidí, kteří mají vlastně stejný názor. A vy začnete a oni se k vám přidají a potom, když to prostě dáte najednou někoho těm, kdo za to mají odpovědnost, za tu věc, která se vám líbí. A to je právě to, co jsme vám vlastně dneska večer chtěli říct. Abyste si šli za tím, co opravdu chcete.